Dobrý den s Českou televizí. Bude stát aféra s půjčkou na byt Stanislava Grosse post premiéra. I nad tím se střetnou místopředsedkyně poslanecké sněmovny za ČSSD Jitka Kupčová a místopředsedkyně poslanecké sněmovny za ODS Miroslava Němcová. Pokud vás vyhodí z práce, budete mít v budoucnu nárok nikoli na dva platy odstupného, ale na tři. Počítá s tím nový zákoník práce. K ostrému souboji nad zákoníkem práce dojde mezi prezidentem Svazu průmyslu a dopravy Jaroslavem Mílem a šéfem odboru Milanem Štěchem. A jaká další témata dnes otevíráme? ODS stupňuje tlak na premiéra Stanislava Grosse. Měl by snad Gross rezignovat? Poslanci zřejmě odmítnou návrh šéfa lidovců Miroslava Kalouska na omezení výhod zákonodárců. Zaměstnavatelé ostře kritizují nový zákoník práce o svobodnější regulaci trhu práce. Prý nemůže být řeč. Jak bylo řečeno, prvními hosty otázek dnes jsou místopředsedkyně poslanecké sněmovny za ČSSD Jitka Kupčová. Vítejte v České televizi. Hezké dobré poledne. A místopředsedkyně poslanecké sněmovny za ODS, také místopředsedkyně této strany Miroslava Němcová. I vám hezké dobré poledne. Dobrý den. Dovolte, aby byl dámy v úvodu osobnější. Máte nějaké dluhy, nějakou půjčku, paní místopředsedkyně? Nemám dluhy, já jsem velmi ráda, že je nemám. Ani v rodině, nikdo vám ani v rodině. Paní místopředsedkyně. Já mám úvěr ze stavebního spoření, který jsem si pořídila na rekonstrukci své chalupy, kterou jsem zdědila. Pouze je to úvěr normálně klasický. Úvěr ze stavebního spoření, bankovní, ano. Takže průkazní, ano. Dalo by se to dokladovat. Myslíte si, že by měli politici být tak transparentní, že by, pokud mají půjčky, tak by měli i přiznávat, u koho si půjčili, kdo si případně půjčil, pokud jim půjčil a tak? Paní místopředsedkyně. No, já si myslím, že jednání politiku by skutečně mělo být transparentní a to ve všech směrech. To znamená, že když se ptáte takto přímo, zda by se měli politici přiznat, nebo zda by měli přiznat, od koho si půjčili, tak to samozřejmě ano. Pokud si ale půjčí od někoho, kdo si od někoho půjčí a oni o tom neví, tak potom je to samozřejmě větší potíž. Paní místopředsedkyně? Co nejjasnější jednání je vždycky žádoucí. O tom není žádného sporu. Možná se během té první kauzy dostaneme k otázce, do jaké míry má politik zveřejňovat jména těch, kteří mu půjčili, kteří jsou, dejme tomu, členy rodiny a nepřejí si to. To je možná otázka, na kterou já tak úplně jednoznačně a silně odpovědět neumím. Nicméně ta obecná platnost o tom, že čím průhlednější je příjem a užití peněz každého politika, tím je ta situace klidnější a jasnější platí. Zeptáme-li se českých politiků na majetkové poměry či na to, jak ke svému majetku přišli, zpravidla se dočkáme kličkování. Jde o soukromou věc. Chráním své příbuzné. Co je vám potom? I to jsou odpovědi, které si museli z úst politiků v uplynulých letech vyslechnout novinář. Naposledy se v palbě novinářů ocitl úřadující předseda sociálních demokratů premiér Stanislav Gross. Důvod? Původ peněz, kterými Gross zaplatil 2,5 milionovou zálohu za luxusní byt v Praze na Barrandově. Na jejich nejasný původ upozornil deník Mladá fronta Dnes. My jsme zjistili, že si mohl vydělat čistého maximálně 2 miliony korun. A to od toho neodečítáme žádné jiné náklady na jídlo, pití. Premiér obvinil noviny, že jeho příjmy špatně vyčíslili a pohrozil jim žalobou. Případu premiérův byt se chopila opozice. Na nadcházející schůzi sněmovny chtějí občanští demokraté jasné vysvětlení, jak to bylo se zálohou na Grossův byt. Stačí, když se 10 kolegů přihlásí s jednou jedinou otázkou, která zní, pane premiére, kdo vám půjčil 1,2 milionu korun. Premiér Stanislav Gross však po pátku tvrdí, že už nemá co vysvětlovat, vše je prý naprosto jasné. V pátek se totiž přihlásil muž, který Grossovu strýci Františku Vikovi peníze pro premiéra půjčil. Jde o bývalého akcionáře deníku Mladá fronta Dnes Rostislava Roda. Rod měl poskytnout podstatnou část onoho 1 200 000 korun. To bylo v hotovosti a bylo to 900 000 korun. Směnkou? Ano, prosím. Směnka má být podle Roda splatná asi do roku 2008. Ty úroky můžete nám prozradit, jaký jsou? No, o něco málo vyšší, než by mi tehdy nabídla banka. Rod peníze získal v 90. letech z prodeje akcí společnosti Mafra. Ta je vydavatelem deníku Mladá fronta Dnes. Rod řekl, že tehdy dostal kolem 9 milionů korun. Paní místopředsedkyně, vy jste v pátek jako občanští demokraté tvrdili, že budete chtít premiéra interpelovat. V pátek přišlo ono rozuzlení s tím, že Vikovi
strýci premiéra Stanislava Grosse půjčil jakýsi Rostislav Rot, jehož představení jsme viděli právě teď v tom příspěvku. Jste spokojeni, ustoupíte od interpelací? No, ono ne, je to přesně naopak. Je to přesně naopak, protože to páteční vystoupení pana Roda je pro mě tou poslední kapkou, příslovečnou kapkou do toho rozpáleného oleje, protože pro mě je to naprosto nedůvěryhodný zvrat v celé té kauze a zdá se mi v tuto chvíli, že použití interpelace, to, co navrhoval můj kolega Ivan Langer, už v tuto chvíli není postačující. Interpelace má pouze vymezený čas a já myslím, že ta kauza už přerostla do takových rozměrů, že je potřeba se ptát premiéra naprosto vážně. A premiér musí vyložit bez vytáček karty na stůl. A když tomu, ne interpelace, tak co? Tak potom tedy pouze nový bod jednání sněmovny, která začne v úterý, zvláštní bod, který se bude jmenovat vysvětlení tohoto případu. Ale jestli dovolíte ještě tři poznámky před, jakoby před závorku, než se dostaneme k tomu bytu samotnému. Ono nejde pouze o tuhletu kauzu. Já si myslím, že jedna věc jsou osobní problémy premiéra, nazveme je ale takto. A druhá věc je důvěryhodnost strany, kterou on řídí a která má za sebou taky věci, které vůbec nejsou vysvětlené. Řekněme si, že už ODS pochybňuje od podzimu 100 miliard za billboardovou kampaň, která byla v uplynulém podzimu. 100 miliard korun podle odhadu mediálních expertů stála kampaň, kterou sociální demokracie... 100 miliard, to je osmina státního rozpočtu. Pardon, omlouvám se, 100 milionů korun, kterou polepila celou republiku v několika fázích, trvala mnoho měsíců a tyto peníze vůbec vyjasněné nejsou. To je poznámka číslo jedna. Druhá... Promiňte, paní místopředsedkyně, pojďme nejdřív se věnovat těmto věcem. Já se k tomu určitě chci dostat. Vy tedy budete chtít prosadit mimořádný bod jednání schůze poslanecké sněmovny. Je to tak vážné, paní místopředsedkyně, aby byl zvláštní bod, kterým by schůze v úterý začala kauza premiérův byt? Teď dovolte mi, pane redaktore, abych odpověděla také trochu ze široka. Já musím přiznat, že z celého tohoto případu, tak jak se vyvíjí, jsem poněkud rozpačitá. Nicméně ze své vlastní životní zkušenosti vím, že věci, které se zdají naprosto nepravděpodobné, se ukážou velmi často jako velmi jednoduché a pravdivé. Vy osobně jim věříte? Já tak nemám důvod premiérovi nevěřit. A to i z toho důvodu, že v této kauze mám pocit, že ze strany novinářů, především tedy novinářů Mladé fronty Dnes, docházelo k nemístné manipulaci s fakty. A mám na mysli například dvě věci. A ta první, ta se mi zdá opravdu velmi neseriózní. Pan redaktor z Mladé fronty Dnes uveřejnil při začátku zahájení této kauzy příjmy pana premiéra. Naprosto nepravdivé a tedy lživé. On to sám později přiznal a řekl, že zapomněl na funkční příplatek poslance, tehdy tedy poslance Grosse, který vykonával funkci předsedy poslaneckého klubu. Ale to není žádná maličkost. Ten funkční příplatek činí 40% platu a za každých 10 započatých poslanců, členů poslaneckého klubu, je to 0,03. To znamená, že to období od roku 1996, kdy náš klub byl velmi a je stále velmi početný, jeho příplatek, funkční příplatek k základnímu platu činil okolo 60%, takže to je veliký rozdíl. A to už vůbec nemluvím o těch paušálních náhradách. Druhá věc, která se mi velmi nelíbí v přístupu novinářů, byly spekulace v tisku o tom, že jestliže má půjčku, tak ji má splácet. A jak to, že už ji nesplácí? A jestliže ji nesplácí, tak vlastně asi o půjčku nejde. A o co vlastně jde? Takže ten přístup ze strany novinářů se mi zdá velmi neseriózní. Promiňte, ale kdyby asi byl premiér otevřený, tak by k takovému přístupu nedocházelo. Vždyť novináři se na tu problematiku ptají už několik let. Já se domnívám, že pan premiér odpovídá pořád stejně. Já jsem si v tisku přečetla, přečetla, že už v roce 2002 a tehdy v roce 1999, že uváděl, že prostředky na tento byt získal prostřednictvím úvěru, respektive hypotéky, a také ze svých vlastních úspor a rodinných úspor. A to opakuje stále. A já nemám důvod, proč mu nevěřit. Nepřiznávám, že ten případ je nepříliš jasný a že ani pan premiér zatím do něho nevznesl nějaké zvláštní světlo. To znamená, světlo. I vy jste rozpačitá schování premiéra. Jsem, ale chtěla bych říct ještě jednu poznámku, pokud můžu. Vím, že to jakoby zdánlivě nesouvisí. Nicméně to musím říct. Sociální demokracie za celá ta léta se vždycky snažila prosadit zákon o majetkových přiznáních a o přiznání původu majetku. A Občanská demokratická strana byla tou stranou, která se velmi vehementně proti tomuto zákonu vždy stavěla.
K tomu se určitě můžeme dostat, ale já bych nerada se odpoutala od toho tématu pana premiéra. Já vám rozumím, že vám jako opozici i to téma může být. Je podle vás? Ne, není mi nepříjemné to téma. Já chci říct. Nepříjemné, že vám je to příjemné téma, když jde o byt Stanislava Grosse. Ne, jako opozici. Já tedy za sebe chci kategoricky říct, že mi toto téma vůbec příjemné není a musím vám říci proč. Protože jakékoliv pochybení nebo jakákoliv pochybnost kolem situace premiéra země vrhá velmi neblahé světlo na zemi jako takovou. Představíme-li si to například na burze, kde každá citlivá informace může zhoupnout kurz jakékoliv měny a jakoukoliv zemi dostat do velmi fatální situace, tak jsme přesně v té situaci. Občanská demokratická strana z toho vůbec žádný kapitál třískat, mám-li to říci, takto ostře nechtěla. 14 dnů jsme nechávali premiéra, aby vysvětlil, co se opravdu s jeho bytem, s jeho financemi stalo. Nechávali jsme v klidu i to, že pořídil pozemky, které jsou velmi podivně nakoupené, podle cenových map by měly stát několik milionů, on je má za 400 tisíc. Čekali jsme, že se k tomu postaví čelem. Ale ty akcie České republiky na burze teď jdou takovým pádem dolů, že už se k tomu nějak musíme postavit. Když chcete mimořádnou schůzi, je to tak vážné, že by měl mimořádný bod schůze, že by premiér měl odstoupit? Já se domnívám, že vzhledem k těm lžím a je to silný výraz, uznávám, ale těm vytáčkám, které vršel jednu na druhou, dokud nevysvětlí a nevyloží karty tak, aby to bylo důvěryhodné, tak nepoškozuje sebe. Nepoškozuje pouze sociální demokracii. To bych se mohla říci, ať si to vyřídí sami mezi sebou. Ale ve chvíli, kdy toto přesahuje do té míry, takže poškozuje Českou republiku, tak samozřejmě otázka jeho odstoupení je naprosto jasná a objevuje se zde. Předložíte to na tom mimořádném bodu schůze poslanecké sněmovny jako závěr, aby premiér byl vyzván sněmovnou k odstoupení? Já předložím to, že budu žádat, aby velmi průkazně a bez jakýchkoliv pochyb potvrdil všechna svá dosavadní vyjádření kolem bytu. Ono to zní podivně, ale je to jako fraška o několika dějstvích. Já přesně nevím, v kterém teď jsme, ale napřed to bylo tak, že to víme, paní místopředsedkyně. Ta poslední věc, kdy se objeví pan Rot, ta už přece přesahuje normální akceptování člověka. A to je tak nedůvěryhodný zvrat, už asi po třetí platí jiná verze, objevují se různé osoby, různá fakta, peníze lítají vzduchem, jestliže nejsou od příbuzných, tak jsou od nějakého pana Roda, který je akcionář Mladé fronty. V čem jsou ty lži, paní místopředsedkyně? Teď mi řekněte, paní místopředsedkyně tady tvrdí, že premiér stále mění své výpovědi k této kauze, já to tak nevidím a skutečně si myslím, že prokazatelné, že tvrdí samozřejmě s určitými obměnami, ale to si myslím, že je momentální odpověď na momentální otázku. Nicméně v zásadě ta jeho tvrzení jsou stále stejná. Já bych si velmi netroufala o někom říct na základě novinových článků, že lže, a zvláště bych si to netroufala říct o panu premiérovi. Podle vás to není to byl kdokoliv. Já se domnívám, že ne. Vidím ten případ jako postavený, samozřejmě, že nejsem vědma a nevím, jak to všechno dopadne, ale vidím ho jako postavený na novinářských spekulacích. Není jediný důkaz. V tom případu není jediný důkaz a je to všechno postaveno na tvrzení novinářů. To já musím velmi odmítnout. Vážím si paní místopředsedkyně a ona má obtížnou roli, protože obhajuje premiéra, který tady měl sedět a měl obhajovat sám sebe. To já chápu. Ale to není postaveno na výrocích novinářů. Tady je citace 17. leden. Budu citovat já, paní místopředsedkyně. Jsou to prohlášení Stanislava Grosse, která do jisté míry spochybňují, řekněme, jeho důvěryhodnost. Nyní se můžeme podívat na výroky z jednotlivých let. Ten první výrok byl pronesen v deníku Právo, pokud se nemýlím, 5. března roku 1999. Premiér řekl, je to pravda, bytou situaci řeším, je to byt za necelé 4 miliony korun, budu schopen zaplatit tak polovinu ceny, zbytek půjde, jak to řeší většina rodin, na hypoteční úvěr. Pak následoval výrok z roku 2002. Původ peněz, které jsme vynaložili na pořízení bytu pro naši rodinu, by naprosto uspokojil všechny kontrolní orgány, pokud si spočítáme moje příjmy za dobu, kdy jsem pracoval ve sněmovně, pak dohromady s hypotékou tvoří velkou část nákladů na naše bydlení. Další výrok přišel v roce 2005, 17. ledna. Strýc nám půjčil 1,2 milionu korun. Z jakých zdrojů je měl, přesně nevím, ale celý život měl dost vysoké příjmy. V minulosti prodal dům a byt. Když se ukázalo, že ty příjmy nebyly tak vysoké, aby strýc mohl půjčit
onu částku 1,2 milionu korun, tak se objevil pan Rod. Premiér k tomu doslova řekl České televizi, pana Roda jsem ve čtvrtek viděl prvně a pokud jde o zveřejnění, bylo to věcí jeho dohody se strýcem. Paní místopředsedkyně, když vy říkáte, že existují pochybnosti, které i vy sama jako já jsem řekla, že jsem z toho rozpačitá. Tak které ty rozpaky to jsou? Měl by premiér apelovat na strýce Vika, na pana Roda, když už se objevil pan Rod a zveřejnit tu směnku? Já se domnívám, že ano, ale vy jste sám použil to slovo apelovat a nic jiného vlastně premiér nemůže, takže já bych samozřejmě doporučila panu premiérovi, aby apeloval na strýce Vika i na pana Roda, aby zveřejnili směnku. Ale samozřejmě jsem si vědoma toho, že prostě nemůže ovlivnit, byť je to jeden příbuzný a jeden neznámý člověk, se kterým se tedy pan premiér setkal zřejmě poprvé, ale bylo by to určitě, by to sloužilo k osvětlení celé věci. Budete hlasovat jako ČSSD pro to, aby byl zařazen mimořádný bod? Já se domnívám, že je dostatek času při interpelacích, které budou ve čtvrtek odpoledne. A sama bych řekla, že sněmovna má před sebou tak velký a nabitý program, že věnovat tomu celý den, když je možné tedy využít času na interpelace, tak si domnívám, že ne. Ale je pravda, že o tom budeme na klubu jednat. Já teď říkám svůj názor, ale samozřejmě, že ta situace bude projednávána na klubu a nevím, jak se klub rozhodne. A já v každém se tedy případě vy tu věc nepovažujete za úplně uzavřenou premiérova bytu. I vy máte. Domnívám, že by premiér měl zcela jasně vystoupit v poslanecké sněmovně. Domnívám se, že při interpelacích, a to myslím i s ohledem na program poslanecké sněmovny, věřím tomu, že ten případ bude vyjasněn a dokonce i věřím, že se premiér bude bránit soudní cestou, tak jak avizoval, a já bych byla ráda. Já musím říci, že ty interpelace nejsou postačující, o tom už jsme mluvili, a to proto, že několikrát se jim sám pan premiér vyhnul, ač věděl, že na něj podána řada interpelací. Bylo to v choulastivých tématech, nelíbilo se mu to, nepřišel, omluvil se dobře, ale i tak je velmi limitovaný čas, vy víte dobře, že je tam čas na otázku interpelujícího, čas na odpověď. To si myslím, že je neadekvátní problému, který je před námi a musí se otevřít a musí se rozkrýt, protože pro mě představa náhle se vynořivšího pana Roda, kterému já už nemůžeme shodnout. Určitě si myslím, že by měla být zveřejněna v tuto chvíli to v zájmu pana premiéra, protože on natolikrát měnil své výpovědi, že už pouze tam může vnést jasno. Já souhlasím, že to v zájmu pana premiéra, ale on to nemůže sám ovlivnit. On může skutečně jenom apelovat a my si myslím, že se v tom případě naprosto shodneme. Ne, já tedy se musím vrátit k panu Rodovi, protože vy jste přečetl nějaký přehled událostí a zkuste si představit, jak nad tím musí uvažovat normální člověk. Tak si řekne, 76-letý důchodce z Vysočiny půjčí panu Rodovi na neomezeně dlouhou dobu, pan Rod půjčí panu důchodci na dobu, kde není řečeno vůbec, kdy to začne splácet. Pan Rod by musel být blázen, aby si neurčil termín splátky. Jestliže si ji určil, tak tam musí být ten, kdo to bude splácet po případném panu Vikovi, pokud ten nebude schopen. Čili tam musí být jméno premiéra. Premiér tvrdí, že svého věřitele nezná. Tady je tolik otazníků a tolik neuvěřitelných věcí. Je možné upravit tolika možnými způsoby, dokonce i nemusí být písemná forma, takže já bych tohle považovala za takové nesprávné spekulace. To nejsou nesprávné spekulace. Já si neumím představit, občanští demokraté sice kritizují Stanislava Grosse, možná však pozapomněli na to, že si novináři před 2 lety všímali i původu peněz, za které si předseda poslaneckého klubu ODS Vlastimil Tlustý pořídil luxusní dům za 5 milionů korun. Jasné odpovědi se veřejnost ani v tomto případě nedočkala. Podobně novináři zkoumali původ peněz, za které si pořídil nemovitosti předseda lidovců Miroslav Kalousek. Podívejme se teď na jejich výroky, tedy ať už je to předseda poslaneckého klubu ODS Vlastimil Tlustý. On doslova řekl, média mají právo vědět vše, co se týká mě, co se týká druhé osoby, mají právo to vědět, pokud ta osoba s tím souhlasí. Soukromé osoby mi zcela konkrétně půjčili. Já to dodnes naprosté většiny vrátil a pokud ty osoby nesouhlasí s tím, že jejich jména budou zveřejněna, tak pak zveřejněna být nemohou. Miroslav Kalousek zase v souvislosti s tím, že si pořídil nemovitosti za 3 miliony korun, tak říká, už jsme měli nějaké úspory a jestli chcete rozepsat, že mi tchán půjčil tolik a tolik a můj švagr zase tolik a tolik, já vám to nerozepíšu. To je fakt moje osobní věc. Konec citátu. Neměl by v souvislosti s tím premiérovým bytem udělán příměr i s předsedou vašeho poslaneckého klubu? Já musím na tohle říci, že se jedná o dva absolutní
absolutně rozdílné případy a tu rozdílnost chci dokumentovat takto. Zatímco pan premiér mění svou výpověď ze dne na den, mění věřitele, mění částky, objevují se náhle lidé, objevují se nové informace, vplétá do toho jednu podezřelou okolnost za druhou, viz absurdní a šílené vystoupení pana Františka Vika o tom, že vlastně jednou z verzí bylo, že je přivezl z nějakého záchodku v Moskvě, ať už to mysleli jakkoliv, ale to je prostě pro mě šílená představa, pojďme, že se ubírá tak, politika to znamená, v české zemi tímto směrem. A to já se znamená, vrátím, že je lepší tajit, já se k tomu chci velmi vážně vyjádřit. Ano. Tu rozdílnost spatřuji, že na jedné straně mlžení, kličkování, nevím co, všechno lhaní. A na druhé straně je text, ve kterém už před těmi, nevím přesně kolika lety, poprvé dotazován Vlastimil Tlustý, budu mluvit za něj, ale v situaci kolem pana Kalouska jsem se neměla důvod nějak zvlášť zjišťovat, ale na tohle to jsem se speciálně předsedy poslaneckého klubu ptala. Ten článek si můžete najít. On říká, postavil jsem dům. Ten dům stál tolikhle peněz. Udělejte na něj odhad, který byl udělán a potvrdil, že ta cena byla taková. Měl jsem část peněz vlastních, část jsem získal od příbuzných a od člověka, který si nepřál, šel jsem za ní a ptal jsem se, jestli má být zveřejněn. A my se dostáváme k tomu bodu, kde on řekl všechny dokumenty, které mám. Ale co když paní místopředsedkyně se stane Vlastimil Tlustý ministrem financí, on je stínovým ministrem financí, novináři se budou chtít dotazovat, pak se zjistí, že může existovat podobný příklad, že mu někdo půjčil. Dobře, a tak, já vám na to ráda odpovím. Tak by vlastně tak, tak si vezměme, že pokud je zde ten argument novinářský, tak si vezměme, že Mladá fronta dnes ve chvíli, kdy otevřela tenhle ten problém, tak řekla, že se zjišťovala majetkové poměry všech politiků a u žádného nenašla taková vážná pochybení jako u pana premiéra. Neváhám ani na vteřinu, že se prověřila majetkové poměry všech a které vzbuzovaly velkou pozornost, tak o těch se zmiňuje. Paní místopředsedkyně, nekličkoval. Já chci říct si závěrečnou věc. Ano, já pozoruji, že paní místopředsedkyně tady nejen jako na trní, ale... Já musím říct si zásadní rozdíl. Někdo kličkuje, vymlouvá se, lže. Někdo na rovinu řekne, co se děje. Vyjadřte se, paní místopředsedkyně. Já jsem bedlivě poslouchala vyjádření premiéra, která jste tady citoval. Vezměme jedno po druhém a řekněte mi, kde jsou v tom rozdíly. Prostě nejsou. To jste teď řekla. Nejsou. On se vyjadřuje, nejsou. Jednou říká, strýc na začátku, prosím, žádný strýc. Ano, prosím, na začátku žádný strýc nikde. Ano, poté, ale jsou tam poté vyjádření, rodinné prostředky. Poté vyjádření, prosím, že to bylo z peněz strýce Vika, cituji, který měl celý život dost vysoké příjmy a v minulosti prodal dům a byt. Tedy ale Stanislav Gross nám říká, byly to vlastní peníze pana Vika. Vik druhý den říká, že ty peníze neměl na nátlak novinářů, kteří odhalili, že tyhle ty peníze vydělat nemohl. Přichází s variantou, že to byly peníze ze zahraničí od příbuzného. Nyní se objevil nějaký ale pan Rozměr. Ale mluvíte o strýci Vikovi, ale ne o premiérovi. Pojďme, dámy, ať tady nejsme, jak na schůzi domovnic. Ne, ať tady nejsme jak na schůzi domovnic na Praze 5. Paní místopředsedkyně, ne, berte to, že to je řečeno s nadsázkou. Ne, tak opravdu chcete omluvu ode mě. Ne, já vám odpouštím předem. Berte to s nadsázkou. Paní místopředsedkyně, vy považujete tu analogii také za, řekněme, rozdílnou, jak to tady zdůvodnila paní místopředsedkyně Němcová, že není možné porovnávat analogii premiérova bytu a bytu pana předsedy poslaneckého klubu ODS. Já si myslím, že to je velmi podobný případ. Pro vás je to velmi podobné? Velmi podobné. To znamená, že pokud by byl nějaký bod, tak by měl vysvětlovat původ peněz i Vlastimil Tlustý podle vás? Víte, my jsme se k vyvolání mimořádného bodu nikdy zatím nedostali, jsem jako poslanecký klub a já bych si velmi rozmýšlela, pokud bych chtěla zařadit mimořádný bod, protože je to mimořádná událost, abych paušalizovala. Bych musela ten případ velmi podrobně znát a já ho bohužel neznám, nebo bohu dík mě, já nevím, jaký majetek má pan Tlustý, jak se k němu dostal a prostě jsem si o tom ani pořádně nic nepřečetla, moc mi to nezajímalo. Pojďme to tedy. Předložit všem kontrolním orgánům ve
veškeré doklady, které má, i s tím, že zveřejní kontrolním orgánům, které se stát zřídil, jméno svého věřitele a je ochoten kdykoliv prokázat každou korunu ze své investice. To je přece zásadní rozdíl mezi tím, co nám sděluje pan premiér. To přeci je naprosto ale kardinální. Také pojďme to zobecnit, abychom tady neseděli za další rok a neřešili podobné případy. Ano. Co se dá udělat při schválení nějakého zákona, aby k těmto pochybnostem nedocházelo, aby vy politici jste hráli opravdu s čistými kartami, stejně možná asi jako novináři by měli hrát s čistými kartami. Proto tady půjčoval bývalý novinář panu Vikovi, jen pro zajímavost. To je docela pozoruhodná okolnost, kterou jsme nestačili zmínit. Nechcete půjčet, debatě. Paní místopředsedkyně, já mám nějaké úspory. Já se dlouho bojím. Tak je podle vás možné, a bylo by to ku prospěchu věci, ku prospěchu důvěryhodnosti politiků, aby byl přijat nějaký zákon, otevřená kniha, to znamená, kdo opravdu politikům půjčoval, pokud si nepůjčují u banky a podobně. Paní místopředsedkyně. Já se domnívám, že ano, já bych souhlasila. A vyvinete v té věci nějakou aktivitu? Já jsem se tu už zmínila, byť to není ta přímá souvislost, tak jsem se tu zmínila o tom našem už několikaletém návrhu na přijetí zákona o majetkových přiznáních a o původu peněz, o původu majetku. Takže, a to by vyřešil tento zákon? On by to nevyřešil, nicméně. Protože Stanislav tento zákon prosazoval, prosím, ale no tak. Samozřejmě, že by to sám o sobě nevyřešil, nicméně podle mého názoru by takový zákon určitě ulehčil práci finančním orgánům a práci případně orgánů činným v trestním řízení. Dovolte mi ještě... Vy si myslíte, že by toto stačilo? Majetková přiznání a prokazování původu peněz? Nebo by myslím, měl si, být... že by to, myslím si, že by to přispělo. S touto myšlenkou jsem se tady seznámila poprvé. Já bych se vůbec nebránila, aby byl speciální zákon, který se bude týkat jenom veřejných činitelů a který bude ještě přísnější než zákon o majetkových přiznáních. Absolutně bych se tomu nebránila. Ale a tady vypadá škoda, protože místo předsedkyně... Tvrdím, že i ten zákon o majetkových přiznáních by přispěl k průhlednosti. My jsme v úvodu řekli, že jasné informace, průkazné vlastnické vztahy každého politika přispívají ke úrovni politické kultury v té zemi. To je nespochybnitelné. Mé stanovisko paní místopředsedkyně měla úplně stejné. Druhá věc je, že žádným zákonem na světě si nevymůžete to, abyste ten člověk korektně choval. V tom případě ale platí něco, co jsme možná nezmínili, ale je to důležité, že nejsou nutné pouze sankce za zákona. Existuje politická sankce. Ten člověk, který se octne v pochybnostech, není schopen prokázat, že jeho buď úmysly nebo skutky byly... Dobře, jmenujte mi politiky, kteří, byť my novináři, jsme tlačili. Dobře, politici možná ano. Ne, ale já myslím, že občané tady tuhle tu politickou sankci umí vystavit a dělají to tak ve volbách. Vzpomeňte si na problém Občanské demokratické strany, kterou jsme měli s naším financováním. Vzpomeňte si na naše výsledky ve volbách. Ta politická sankce se platí a já v této souvislosti, nevím, zda už kauzu uzavíráme nebo ne, ale já bych ráda řekla jednu větu, protože jsem se dostala k té situaci ODS, která je jakousi paralelou s tím, co se děje dnes. Tak se vraťme do toho roku 97, jak se chovali tehdejší naši koalice. Partneři KDU ČSL, pro něž naše nejasné financování a pochybnosti, které se v jedné části vůbec nepotvrdily, byly důvodem odchodu z koalice a důvodem k pádu vlády. Zařazení mimořádnou budu. Já myslím, že lidovci, to je minimum, lidovci tehdy vystoupili z vlády, způsobili pád vlády. A oni by kvůli Grossovu bytu podle vás měli vystoupit z vlády? Podle mě je nevysvětlené financování. Tohle to nevysvětlené, to, co jsem mluvila v úvodu, tedy mnoha milionů billboardová kampaň. A jestliže by chtěli být zásadoví a chtěli by říct, my jdeme pouze s tím partnerem, který je korektní a slušný, tak v jednom případě postupovali takhle, čili i v druhém případě by měli postupovat podobně. Chtěla jsem říct jednu poznámku a nebudu teď reagovat na to, co říkala paní místopředsedkyně, ale na to, co říkala předtím. Jestliže se zmiňovala o panu Tlustém, který do novin řekl, že do jeho majetku nikomu nic není, ale na druhé straně řekl, že orgánům, které jsou k tomu příslušné, samozřejmě je schopen předložit veškeré dokumenty, tak já mohu k tomu říct, že já jsem hovořila o tomto případu, osobně jsem hovořila s panem premiérem a pan premiér mi řekl totéž. Řekl, že orgánům, které jsou k tomu příslušné, je schopen a ochoten a samozřejmě to udělá předložit. Premiér se nechá vyšetřovat tedy případně orgány činnými trestním řízením. Já nemluvím o orgánech činných trestním řízením, hovořím o finančních orgánech, finančním úřadu
a podobně. Takže on řekl, že je schopen všechno doložit. V tomto případě já k tomu velkou důvěru nemám, protože v začátku celé té věci říkal, že by si nechal kvůli pochybnostem u své osoby, že by si nechal udělat prověrku NBU. Od té doby se jí vyhýbá. Čili má k tomu. Měl bys nechat udělat prověrku? Domnívám se, že ano. A slíbil vám premiér, že se jí udělá? Jsme o tom spolu nehovořili, o tomhle jsme nehovořili. Imunita, cestovní náhrady, vyšší diety. Nejen těchto výhod požívají čeští zákonodárci. Snah o jejich omezení bychom v uplynulých 15 letech našli bezpočet. Výsledek byl mizivý, ne-li nulový. Poslanci a senátoři sice v rozhovorech před hlasováním říkají, že jsou pro omezení výhod. Zmáčknout tlačítko ANO jim však za časté způsobuje velké potíže. Podobně může skončit návrh Miroslava Kalouska na omezení poslaneckých náhrad, vyšších diet za služební cesty a dalších výhod. Například někteří poslanci z Ostravska nechtějí přijít o možnost do Prahy létat letadlem. Já bych panu Kalouskovi přál, aby parlament se na půl roku přesunul do Ostravy a aby poznal, co to je dojíždět do práce každý týden nebo několikrát týdně 400 kilometrů. Proti snižování takzvaných diet zas budou zřejmě mnozí poslanci, kteří často jezdí do ciziny. Když my jedeme do ciziny, tak se tam zase stýkáme většinou s poslanci a když chcete kolegu pozvat někam třeba do restaurace, tak nemůžete být úplně tedy chudý, takže skutečně ty náklady jsou vyšší. Podobně návrh narazí i u některých předsedů klubů a výborů. Považují za správné, že jim přísluší vyšší cestovné. Jako šéf klubu těch povinností mám podstatně, ale podstatně více a těch míst po republice mám také podstatně více. Jsou to privilegia pro některé poslance, je tam duplicitní souběh výhod, pro který není žádný důvod. Tak a teď jednoduchá otázka. Vy, paní místopředsedkyně, budete hlasovat pro omezení výhod tak, jak je navrhuje Miroslav Kalousek, nebo máte výhrady? Tak, jak je navrhuje v tomto rozsahu, určitě ne. Budeme hlasovat pro to, aby byl odstraněn souběh, například tam, kde tento souběh existuje. Mám výhrady k některým jeho návrhům, zejména pokud se týká například i těch náhrad, které dostávají poslanci během svých zahraničních cest, které se mi zdají naprosto v pořádku v té výši, v jaké jsou, a nevidím žádný důvod k jejich snižování. Co chci říci ještě a co považuji za důležité, dovolte mi to říci. Protože se cítím jako místopředsedkyně poslanecké sněmovny zodpovědná za to, jak tento orgán vystupuje na veřejnost a jak je veřejností vnímán, tak já se chci zastat svých kolegů. Valná část 200 poslanců je lidmi, kteří velmi tvrdě pracují a jsou si vědomi zodpovědnosti, kterou mají. Je mi líto, že ten obraz, který je ve veřejnosti utvořen, není v souladu s mým přesvědčením a s tím, co já vidím dennodenně za těch x let, nebo 7 let, po které jsem v parlamentu. Tohle to jsem chtěla říct velmi vážně, požádat všechny občany, kteří volili své poslance ve svém regionu, aby se je kontrolovali a aby věděli, co pro ně dělají nebo nedělají a od toho odvozovali své mínění o jejich úrovni. Je to velmi zodpovědná práce, mnohdy velmi stresující, včetně tohoto pořadu, kdy vám někdy vůbec není do smíchu jako politikovi a já bych se touto formou... Jak je to stresující pro mě, paní místopředsedkyně. Já vás potom musím... pozvu na kávu nebo na něco, abych vás od toho stresu zbavila. Vy nesmíte, nesmíte. A paní místopředsedkyně, vy jako místopředsedkyně sněmovny ten návrh podpoříte nebo k němu máte také výhrady? Já se v tomto případě s paní kolegyní naprosto shoduji. Určitě podpořím tu duplicitní náhradu cestovních výdajů. A musím říci, že v minulých obdobích byl takový návrh předložen minimálně 3x, vždycky jsem pro něj hlasoval. Ale on právě nikdy neprošel. Nikdy to neprošlo, ale musím říct, za své politické strany, protože... Ano. Vaše dvě politické strany jsou nejsilnější, že tentokrát projde. Naše politická strana podpoří zrušení duplicit, ale určité výhrady máme k těm ostatním dvou návrhům. Tam bych se shodla možná s paní kolegyní, že se domnívám, že od pana Kalouska tyto dva návrhy, ty další, kromě těch duplicit, to znamená diety, kdy poslanci mají 2,5. A myslím si, že o tom na našem poslaneckém klubu budeme ještě jednat. A já podle vás jsou populistické tyto dvě? A já se domnívám, že jsou populistické. A my o tom budeme jednat a myslím to znamená, si, že navrhneme určitý kompromis. My navrhneme určitý kompromis, ale ten základ, který asi obě dvě tedy považujeme za velmi důležitý a nesprávný, tedy tu duplicitu, tak to bezesporu všichni podpoříme. Z toho, co říkáte, tak pravděpodobně projde ta verze užší, to znamená pouze odstranění duplicit. A možná nějaké podobě ještě jiné, nějaké varianty, nějaké protože je pravda, že tam má svou kompetenci i rozpočtový výbor. Naše lida z rozpočtového výboru se na to dívali, připravují i oni nějaké pozměňující návrhy. U každého návrhu se objeví něco, co lze vylepšit, někdy bohužel i zhoršit. Já bych ještě v této souvislosti, pokud mi dovolíte chvilinku,
tak já bych chtěla zmínit to, že se u nás tady vytváří atmosféra, že poslanci nebo že ty naše paušální náhrady, které dostáváme, ale i ostatní ústavní činitelé, že je něco mimořádné a že to není nikde ve světě, že jsme si to snad vymysleli tady sami, není to vůbec pravda. Náš parlamentní institut vypracoval studii, která je srovnávací a srovnává tyto náhrady ve všech zemích Evropské unie a tyto paušální náhrady, ale i náhrady, které jsou proti vyúčtování, tak jsou téměř ve všech státech. Takže já bych jenom chtěla, aby naši občané věděli, že to není nic mimořádného a že je to naprosto obvyklá věc. To je schoda, to je harmonie. No, tak konečně. Že? Je Evropská ústavní smlouva s ústavou českou v souladu? I tak je možné zjednodušit otázku, kterou tento týden položil v dopise prezident republiky Václav Klaus předsedovi ústavního soudu Pavlu Rychetskému. Rychetský Klausovi do několika dní odpoví. Předseda Českého ústavního soudu zatím podnět zkoumání obou dokumentů považuje za předčasný. Zatím ještě vláda nepředložila tuto smlouvu do ratifikačního procesu, takže zatím se tím nemůže ústavní soud zabývat. Stejný názor má i předseda Legislativní rady vlády Jaroslav Bureš. Podle něj se prezident zákona může obrátit na ústavní soud se žádostí o přezkoumání euroústavy až poté, kdy bude schválena a prezident ji dostane k podpisu. Já jsem to pochopil tak, že tím chce zahájit dialog a obrátil se na ústavní soud, což je samozřejmě velmi významný partner k takovému dialogu. Problém s tím, jestli euroústava neodporuje ústavě země, řešilo zatím Španělsko. Tam soud rozhodl, že obě ústavy jsou v souladu. A my budeme samozřejmě zkoumat i komparativním způsobem postoje ústavních soudů ostatních evropských zemí. Tentokrát začneme u paní místopředsedkyně Kupčové. Předpokládám, že vaše strana má k dispozici analýzu, zda jsou nějaké pasáže české ústavy v rozporu s Evropskou ústavní smlouvou. Jak ta analýza vypadá? Samozřejmě, že máme analýzu, máme expertní stanoviska našich odborníků, ale nejenom našich stranických, kde jich máme také poměrně hodně, ale i expertízu, kterou si nechala vypracovat vláda. Nakonec jsme vládní strana, takže k dispozici máme i tuto expertízu. Z těchto našich analýz vyplývá, že se domnívá, a my tedy na to navazujeme a domníváme se, že nedochází, že není Evropská ústava, respektive smlouva o Evropské ústavě v rozporu s naší ústavou. To znamená, že není zapotřebí měnit českou ústavu. Není, podle našeho názoru není třeba měnit českou ústavu. Nakonec v minulém volebním období byla přijata novela ústavy, takzvaná euronovela, která umožňuje v článku 10a, aby určité kompetence pravomoci státních orgánů České republiky byly převedeny na mezinárodní instituci. A v tomto případě se vlastně občané v referendu v roce 2003 rozhodli a schválili přenos takových určitých kompetencí v přístupové smlouvě k Evropské unii. My se domníváme, že teď už tato evropská smlouva není v rozporu s ústavou a že nebude třeba ji měnit. Má právní stanovisko i Občanská demokratická strana a je souhlasné s tím, které tady zveřejnil? Samozřejmě nemáme výhodu té vládní strany, takže nemůžeme získat stanovisko touto cestou. Zaplatili jsme si právní expertizy, které porovnávají obě ústavy a snaží se nalézt případné rozdíly. Je pravda, že je tady jedna věc, která stojí za zmínku a která zpochybněna být může, protože naše ústava předjímala to, že budeme moci akceptovat mezinárodní smlouvy, které po jejich přijetí se stanou závazné a mají nadřazenou pozici nad zákony, které jsou přijímány u nás. Naše ústava nepředjímala to, že budeme přijímat jinou ústavu, byť je to v tuto chvíli nazýváno smlouva o Evropské ústavě, ale dívala jsem se velmi pozorně, myslím, že to bylo v pátek v Událostech, komentářích mluvil pan profesor Pavlíček, který je expert na ústavní právo Karlovy univerzity a říkal tam tuto svou pochybnost o tom, že toto není běžná mezinárodní smlouva, tak jak ji chápe naše ústava. A tam že je, řekněme, průnik mezi Pavlíčkovým názorem a stanoviskem ODS. Ano, tady já ten průnik vidím, nicméně to nebereme v žádném případě jako za uzavřenou skutečnost, za jasné, definitivní a poslední stanovisko. Myslím, že tady je velmi dobrým krokem dopis pana prezidenta, kterým požádal o konzultaci, ať už to nazveme jakkoliv. Ale Pavel Rychetský říká, že ústavní soud to dělat nemůže jako instituce, protože by musela být ústava ratifikována. Ano, tak to striktně reagovat. Je možné, že odpoví jako soukromá osoba se svým názorem, ale pak to bude názor jeho osobní, a ne názor ústavního soudu.
To určitě je pravda, že tady jsou přísná pravidla, přísná kdy může pravidla, vydat jakoby stanovisko ústavní soud. Nicméně jako konzultaci, kdyby ústavní soud se nad tím zamyslel v tom procesu, který je ještě před námi a znát jeho názor. Teď jsem si četla o tom, že Francie bude revidovat svou ústavu z roku 58 právě proto, že tam je nějaký nesoulad s tou přijímanou ústavní smlouvou a s francouzskou ústavou. Myslím, že v té diskuse tento názor ústavního soudu by byl velmi cenný. Chcete argument využít v té veřejné argumentaci před referendem, že zkrátka je lepší evropskou ústavu odmítnout? Ne. Já jsem řekla, že to ještě není uzavřené stanovisko o tom, že tu evropskou ústavu bychom my jako ODS nechtěli přijímat a odmítat, je trošku jiný důvod. Je tam i ta pochybnost o tom, do jaké míry jsme nadále suverénním státem a nejsme suverénním státem, jak moc rozhodujeme sami o svých věcech a nerozhodujeme, jak moc ve chvíli, kdy jsme podepisovali nebo v referendu schvalovali náš vstup do Evropské unie za nějaké situace, se změnila situace k dnešnímu dni. To je určitě na velké zvážení, ale já bych chtěla říct... Ale souhlasím s tím, že to je na zvážení a že nakonec je na ústavním soudu, aby v případě v těch případech tedy a v té časové posloupnosti mohl rozhodl, pokud bude o to požádán, takže já si myslím, že to je vážné téma, že to je téma vážné. Byť a jsem velmi ráda, že jsme my jako ODS dali návrh na to konání referenda, protože bohužel vláda, která se tím zaštiťovala, nic podobného nepředložila a my jsme toto... Tady asi tento... zase paní místopředsedkyně zase na trní. Dobře, ale... Nejsem na trní, ne. Nejste na trní, ale my jsme předložili... My jsme předložili maximum. Tak trochu jsem se sklidnila. My jsme u jiného tématu, než u toho prvního. To ne, musíte my jsme předložili maximálně vstřícný návrh a doufám, děkuji, že to dobře dojde. Že jste přišli do otázek. Místo předsedkyně poslanecké sněmovny za ČSSD Jitka Kupčová, díky, nashledanou. Nashledanou. A místo předsedkyně poslanecké sněmovny a místo předsedkyně ODS Miroslava Němcová. I vám děkuji, nashledanou. Děkuji a nashledanou. Neodcházejte od obrazovek, protože se dozvíte další zajímavé věci. Když podnik propustí zaměstnance, měl by mu od příštího roku zaplatit na odstupném 3 platy místo současných 2. I s tím počítá nový zákoník práce, který dokončilo Ministerstvo práce a sociálních věcí. Zaměstnavatelé si od úplně nového zákoníku práce slibovali, že narovná vztah mezi zaměstnanci a právě zaměstnavateli. My hodnotíme současný stav zákoníku práce jako nevyvážený, kdy v podstatě převažují celá řada práv zaměstnanců nad možnostmi a právy zaměstnavatelů. Odboráři se těmto argumentům bránili a tvrdili, že není možné v novém zákoníku práce snižovat ochranu zaměstnanců. Myslím si, že není potřeba ještě snižovat tu ochranu, která je. A není pravda, že není možné se zbavit nekvalitního pracovníka. Paragraf 53 to umožňuje. I další lhůty, 3měsíční odpovědní lhůta není dlouhá. Tak je tomu všude ve světě. Tomu to říkají směrnice Evropského společenství při hromadném propouštění. K návrhu nového zákoníku práce mají výhrady ale oba tábory. Podle zástupců zaměstnavatelů norma příliš stojí na straně pracovníků, zájmy firem v potaz nebere. Odboráři naopak tvrdí, že nový zákoník práce snižuje ochranu před propouštěním. Hosty druhé části otázek jsou prezident Svazu průmyslu a dopravy České republiky Jaroslav Míl. Vítejte v České televizi, hezký dobrý den. A předseda Českomoravské konfederace odborových svazů Milan Štěch, i vám hezké dobré poledne. Dobrý den. Pánové, pro vás pro oba otázka stejná. Předpokládám, že jste návrh zákoníku práce četli. Pokud byste vy na vládě hlasovali, zvedli byste pro tento návrh ruku, pane předsedo? Po dopracování ve směru našich připomínek ano. Pane prezidente? Ne, určitě nezved, protože tak, jak je zákon připraven, v podstatě nejde ani dopracovat. Vy byste ho nedopracovával, proč ne? Protože uvědomíme si jednu věc. Tenhle ten zákon se přece měl připravit tak, že se nejdřív diskutují zásady zákona, filozofie zákona. A 700 připomínek k základní stavbě zákona nebylo vypořádáno. Přešlo se rovnou k paragrafovanému znění. To znamená, že ten zákon je tak špatný, ale že začít znova. Ten zákon, já se vás zeptám, ten zákon má být normou, která je srozumitelná každému zaměstnanci, soustružníkovi, vysokoškolákovi, středoškolákovi a každému zaměstnavateli. Je toto norma jednoduchá, liberální, moderní norma, podle které se dají řídit zaměstnavatelské vztahy v České republice. Vy když jste toto začal ukazovat, tak jsem myslel, že chcete být ministrem, protože to ministři nosí na vládu štus ale takovýchto papírů. Ale o tom to je, bohužel, my jsme, uvědomi si jednu věc, my jsme postavili dům bez oken, na špatném místě a teď chceme bez souhlasu sousedů, bez povolení stavebního úřadu a teď v podstatě chceme vést diskuzi na téma, jestli ty vypínače mají být stříbrný nebo bílý a zapomněli jsme, že v domě nejsou okna.
a chceme získat dodatečně souhlas jak sousedů, tak stavebního úřadu. Podle vás, prostě pane předsedo, není tak ten zákoník špatně konstruován, jak to tady vidí prezident? Ne. Z toho balíku, který to pan prezident ukázal, samotný zákoník práce je tak zhruba 1/4. To znamená, že pan prezident záměrně mate. Je tam důvodová zpráva, je tam zákon o zaměstnanosti, je tam zákon o mzdě, o platu zapracován. A tady je ta kniha, kterou máte před sebou. Ano, to je můj zákoník práce. V podobě práce. Nového zákoníku práce bude tak maximálně 2/3. To znamená, to starý zákoník práce, že bude užší, ale bude hodně záležet na tom, jestli zaměstnavatelé budou ochotní skutečně využít a potvrdit ten prostor, který se tam vytváří pro smluvní volnost. Podle vás záměrně tím svým přístupem to bojkotují? Tak já se domnívám, že oni asi by chtěli ten zákoník práce, aby byl méně vůči zaměstnancům ochranářský, ale je potřeba si uvědomit, že zaměstnanců v České republice je 4 miliony. Když vezmeme za každým je zhruba minimálně jedna vyživovaná osoba, tak to je velké množství občanů. A české pracovní právo, které je harmonizováno s právem Evropské unie, není tak ochranářské, jako je průměr, řekl bych, evropských zemí. Takže nemůžeme připustit, aby jsme byli ještě lacinější, ještě méně chránění, protože to by lidé se dostali do velice složité životní situace. Pane prezidente. No já s tímhle souhlasit nemohu, protože přece nám jde o to, abychom měli jednoduché právní normy. Normy, které tady se nebudou měnit každý rok. Zákonník práce a jako třeba například zákon o dani z příjmu, který byl měněn 40krát za posledních 10 let. My chceme normu, která je průchozí na příštích 5-10 let, srozumitelná, podporovatelná a podporovaná i částí opozice, tak, aby se nestalo, že po dalších volbách tady dojde k zásadní změně. Vy říkáte, že i tenhle ten zákon, který má tady pan redaktor, je srozumitelný, podle mě není. To je přece norma, která má fungovat tak, že když přijdu do práce, tak nepotřebuju k tomu právníka. To znamená, já vejdu do zaměstnání a jsem schopen i se základním vzděláním pochopit, co po mně autor zákona chce, jaké jsou moje závazky, jaké jsou moje povinnosti. A to tahle ta norma, ta nová norma, prostě nedává tuhle příležitost. My vycházíme pořád ze staré 40 let socialistické normy, která prostě říkala, že jedu tramvají tamhle 11 do Strašnic, kam jsem jezdil když před 40 lety a že tahle tramvaj tam bude jezdit pořád. Tohle už dávno není pravda. Já se musím připravit na to, že se prostě ty podmínky pro práci mění. V tom připomínkovém řízení vy ten zákoník, který odmítnete úplně, nedá se vůbec nic s ním dělat. Je ale špatný. Budeme pochopitelně se snažit vysvětlit, co je na tom špatně, ale jestliže postavíte špatnou konstrukci domu a teď budete diskutovat na téma těch vypínačů, tak nevyřešíte tu filozofii, že ten dům je na špatném místě a že prostě postaven i ze špatných materiálů. Ale toto je asi nereálné, protože ministerstvo práce a sociálních věcí chce. Ale je to reálné. Ten zákonník práce jde tou cestou. Mně se zdá, jako by pan prezident to nečet. Ten zákonník práce vytváří větší prostor pro smluvní volnost, zejména pro kolektivní smlouvy. A samozřejmě musí být ochota o tom jednat. Ale jinak mně spíš se zdá, že zaměstnavatelům jde o to, aby tam nebyla ta ochrana, ten minimax. To znamená, aby lidé v situaci, kdy zůstávají proti tomu zaměstnavatele sami, aby nebyli v pozici, která je... Na čem byste to ilustroval? No tak ilustroval bych to na tom, konkrétní že třeba příklad. Z zaměstnavatelů zaznívají názory, že tam vůbec nemá být žádná výpovědní lhuta. To znamená, že lidé by, zaměstnance by ten zaměstnavatel mohl propustit, jak se říká, okamžitě z týdne na týden, z měsíce na měsíc. To chcete? Já si myslím, že pan předseda teďka výrazně přehání, takhle to přece není. Je tam pochopitelně vějíčka typu kont pracovní doby, což je věc, kterou my jsme výrazně chtěli a podporovali. My jsme rádi, že se zapracovala. Konta pracovní doby je to, že by v případě, že by zaměstnavatel měl práci, měl jí víc, tak by mohl lidem přikázat, aby pracovali víc a pak by v určitém období proti tomu ale protestujete vy, proti pracovní doby. Jsme ochotní, aby konta se mohly upravovat v kolektivních smlouvách podle situace jednotlivých firm. Tam jsou lidé rozumní a ví, co potřebují pro to, aby firma byla prosperující. A chceme tam určité pojistky v tom sučtovacím období, aby se nestalo, že nakonec zaměstnanec bude propuštěn a ještě bude muset zaměstnavateli vracet mzdu, za kterou jak si tu práci neodvedl, protože mu ji zaměstnavatel nepřidělil. O to nám jde. Pane předsedo, ale není přece možné, aby zákon řekl, že něco povoluje a potom odkazoval na nějakou dohodu mezi zaměstnavatelem a odborovou organizací. Když se jenom podívám na to, že odborová organizace... To znamená, že jim může odborová organizace kdykoliv zbojkotovat. Vidíte, tady je například ten zásadní střed. Samozřejmě, že liberální prostředí je přece to, že něco umožním a ty účastníci si to pak dojednají. Ale když to... A vy si nemyslíte, že ti odboráři, když jim vyhovuje ten současný stav, že můžou ta konta pracovní doby bojkotovat? Přesně takováto úprava je v Německu, o které já tady hovořím.
A nikde neznám, že by byla možnost, že by to jednostranně zaměstnavatel nařídil. Teď také člověk má svoji rodinu a samozřejmě, že zaměstnanci například v Česku velice rádi pracují přes čas, pokud je to slušně zaplacen, protože chtějí uživit svoje rodiny. Nekresme zaměstnance, odbory jsou proti zaměstnanecké, jsou proti prosperitě. A vy si myslíte, že by to záměrně nebojkotovali? To víte, že ne. Pokud za to bude ekvivalence, bude za to náhrada, to znamená, že to bude oceněný, že budou vidět, že ta firma to využívá k prosperitě, že to není jenom k obohacování a získávání zisku někam do zahraničí, že se jim taky část vrací v podobě mzdy, tak se určitě dohodnou. Taková je praxe i ve Spolkové republice Německo. Předsedo, vy bojujete za zachovávání trvalých sociálních jistot. Výsledkem bude, že prostě nakonec přijdou o práci všichni, protože se stane ten podnik nekonkurenceschopný. Poslední výsledky jednání, ať už bruselské komise pana Barrosa, nebo i to jednání, které tady bylo minulý týden s šéfem Microsoftu a ostatníma, jasně ukazovalo, že je prostě potřeba mít flexibilní trh práce a umožnit prostor pro zachování těch konkurenceschopných podniků a nechránit trvale to, co už je dávno nekonkurenceschopná. Vy si myslíte, že to zákoník práce dělá? Tady je plno argumentu. Teď u nás se neustále pracovní síla pohybuje. U nás je možný pracovník... Počkejte, proč se ale říká, že je tak rigidní ten trh práce? Ne, podle vás to není. To říkají jenom někteří, kteří by chtěli, aby byl tak někde na úrovni východní Asie. Myslíte i vicepremiéra Martina Jána? Na evropský. I vicepremiéra Martina Pokud Jána? By to říkal pan vicepremiér Ján, tak i pana vicepremiéra Jána. A říká to i viceguvernér Luděk Niedermayer, ten také. Ale tyto lidé pode mě nikdy neviděli, jak se říká, fabriku zevnitřku, takže těžko můžu ty vztahy znát. Já si myslím, že by měli, aby měli já objektivní jsem pohled. Teda fabriku zvnitřku viděl, já jsem vyučený elektrikář a můžu vám říct, že jsem měl 23 odborových organizací, 3 odborové svazy ve firmě. Musel jsem se domluvit se všemi. A vím, jaká hra se dala hrát, když oni chtěli. Ale tady je přece o to, že tohle není zákon pro velké firmy. Tohle je přece i pro malý podnikatele, který mají 5, 6, 7 zaměstnanců. Pane prezidente, vy mi řekněte to, že by lidé v případě, že budou vyhozeni ze zaměstnání, dostanou 3 platy. Je to podle vás správné, aby byli více chráněni ti, kteří přijdou o práci, místo 2měsíčního odstupné, 3měsíčního odstupné? Já vám to řeknu takhle. V akciové společnosti ČES člověk, který odcházel po 20 letech práce, odcházel-li na hodinu 12 měsíců plus další 3, to znamená 15 měsíců platu. Pane. A co se týče malých podniků, pochopitelně 2 nebo 3 měsíce pro malé podnikatele na rozdíl od bohaté firmy je veliký problém, veliký rozdíl. Ale tady je důležitá jedna věc, aby zaměstnavatel nebyl zodpovědný za to, že bude suplovat činnost úřadu práce a schánět zaměstnání pro toho zaměstnavatele. To znamená, je-li možno se dohodnout na okamžitém odchodu a zdůrazňuji dohodnout, tak pak ty 3 měsíce jsou tak či onak průchozí. Ale to podstatné je to, že když si přečtete ten zákon, který je nesmírně komplikovaný, tak jak ten zaměstnanec, tak ten zaměstnavatel v podstatě nemůže neudělat chybu, protože to je tak komplikovaná norma, která do toho zavádí další aspekty, které prostě se zákoníkem práce. To jste řekl, že vy byste jí odmítl. Jednu konkrétní, druhou obecnější. Za prvé, v tom návrhu se navrhuje také zkrátit výpovědní lhůtu ze 3 měsíců na 2 měsíce. Takže proto taky ten jeden měsíc navrh. A za druhý, když se tu hovoří o našem velice ochranářském pracovním právu a podobně, tak to není pravda. Ať se podívejme, jak zahraniční investoři k nám přichází. Jak hovoří zejména, přichází kvůli ukázněné, kvalitní, bohužel z mého pohledu levné pracovní síle. A já nemůžu připustit, a odbory nemůžou připustit, aby jsme byli na jedné straně vydíráni jaksi z východu, že někde v Asii je to ještě levnější, a aby jsme se my takto chovali i ke kolegům v západních zemích, protože to by vedlo k tomu, že bychom za chvilku všichni byli na úrovni té jihovýchodní Asie. To když není cesta k prosperitě. Pane předsedo, mluvíte o levné pracovní síle, to si nemyslí někteří ekonomové, ale je zde nová statistika Eurostatu. Lidé s nižšími a průměrnými výdělky už se příští rok mohou dočkat nižších daní. To je vzkaz z nového akčního plánu sociální demokracie, který má schválit březnový sjezd strany. Firmy se dalšího snižování daní do voleb už nedočkají. Nižší daně by od příštího roku platili lidé s hrubými měsíčními příjmy do 20 000 korun. Přes 70% občanů, jejich příjmy jsou pod průměrem České republiky. Jsem přesvědčený, že jsme schopni vytvořit takový tlak, aby se zvýšila ochota lidí pracovat, respektive aby se pracovat víc vyplácelo. A kolik by lidé mohli na daních ušetřit? Je to v řádech tisíce korun ročně. ČSSD navrhne snížit 2 nejnižší daňová pásma. Snižování daní má ale mezi sociálními demokraty i své oponenty.
Současné vysoké daně hájí například poslanec Josef Hojdar. Každý občan tohoto státu si musí zase na oplátku uvědomit, že ty daně se užívají pro jeho užitek. Podle ministra financí Bohuslava Sobotky nehrozí, že kvůli nižším příjmům z daní budou pak státu chybět peníze například na školství nebo zdravotnictví. Česká ekonomika roste rychleji, než jsme předpokládali, čili předpokládáme, že toto snížení daní bude kompenzováno vyšším hospodářským růstem. Se svými návrhy daňových změn přišli zaměstnavatelé i odboráři. Jak jsem říkal, vaše obě skupiny zaměstnavatelů i odborářů navrhly daňové změny. Když se podíváte na akční plán ČSSD, který chce ona prosadit do konce roku 2006, respektive do konce volebního období, podporujete ten akční plán, pane předsedo? S některými malými výhradami ano. Které jsou ty malé výhrady stručně? Tam jsou některé cíle od roku 2006 a já si myslím, že od roku 2006 už není příliš období, kdy má sociální demokracie jistotu, že bude ve vládě, takže já se domnívám, že ty cíle, které jsou do roku 2006, včetně toho prvního pololetí, je možný takový program mít. To, co bude dále, to je spíš otázkou dlouhodobého programu. Pane prezidente? Nepodporujem, protože daňový systém má být především jednoduchý. A ten náš návrh vycházel z toho, že zjednodušíme daňovou soustavu. To je podstata věci. A vy si myslíte, že ten akční plán, já jsem se vás ptal na akční plán ČSSD, že jí dál tu daňovou soustavu zneprůhlední? To je hra, řekněme, se snížením některých sazeb, ale není to zjednodušení daňové soustavy jako principu. A o to přece jde. My máme tisíce odečitatelných položek, my máme tisíce různých výjimek a podobně. Vy teď přeháníte, pane prezidente. Přečtěte si zákon. Těch výjimek je 124. Dobře. No to jsou tisíce u vás. 124, teď je otázka, jestli najdete ještě další rozhodnutí finančního úřadu a nějakých 130 dalších rozhodnutí každého extra finančního úřadu, který vykládá uplatnění takové či onaké výjimky. Vás tedy zkrátka mrzí, že akční plán ČSSD nezjednoduší daňový systém? Mě skutečně mrzí to, že nezjednodušuje, protože to je základ. Uvědomme si, že každý nemusí mít na daňového poradce. Každý není velkou firmou a prostě tady je potřeba narovnat postavení těch lidí. Že teďkom, promiňte mi, to je to dobře přehnané, že křičí vlastně zloděj, chytře zloděj, protože kdo nejvíce do daňových zákonů dává návrhy na různé možné odpočitatelné položky, výhrady, výhody, zejména směrem k podnikání. Byly to lobby podnikatele a bylo to především přes ODS. Nic proti tomu. Já chci, aby naši zaměstnavatelé měli naprosto srovnatelné podmínky s okolními zeměmi. V pořádku. Ale jestli někdo jako naříká, že to je nepřehledný, tak se podívá, kdo se o to jak v minulosti zasloužil. A teď k tomu. Ne, my chceme... Já nezlobte se, já nejsem politik, aby rozhodoval, jestli to zasloužila se ODS nebo sociální demokracie. Mně to v podstatě jedno jako zaměstnavateli. Komu to bylo výhodné? Pro koho to bylo výhodné? Pro zaměstnavatele? Já si myslím, že... Když promiňte, tady jste slyšel námitku, že odpočitatelné položky jsou... Slyšeli jste návrh Svazu průmyslu a dopravy, podporovaný zaměstnavateli. Ten je postavený na výrazném zjednodušení daní, na dvou sazbách, na absolutním umožňování nebo největší možné míře umožňování paušálu, to znamená odpočtu daně celkových nákladů, nevedení do určitého objemu obratu podvojného účetnictví. To jsou věci, které vedou k zjednodušení systému. A když k němu napojíme to, co jsme navrhli, to znamená změnu i v oblasti sociálních a zdravotních odvodů, tak jsme přesně v té situaci, která povede dlouhodobě ke snížení nákladů práce, protože dneska se dělají odvody a v podstatě zaměstnanec ani netuší, kolik peněz za ní zaměstnavatel odvádí. Dovolte, teď pane prezidente, ukážeme divákům ještě jednu závěrečnou tabulku. Je to tabulka Eurostatu, o které jsem mluvil, ze které vyplývá, že Češi mají 9. nejnižší daně z 25 států Evropské unie. Lidé a firmy odvedou státu na daních 36,2% hrubého domácího produktu, zatímco průměr zemí Evropské unie činí 41,5%. V Česku jsou relativně nízké přímé i nepřímé daně, ale odvody na sociálních a zdravotních dávkách má Česká republika druhé nejvyšší v celé unii. To znamená snížit náklady práce, vedlejší náklady práce. A já jsem přesvědčen, že o tom to bohužel je. My máme jedny z nejvyšších. Česká republika má po Irsku a baltských zemích nejnižší jednotkové náklady práce. Absolutně. To znamená, že jsme vysoce konkurenceschopní, protože my máme HDP, přibližujeme se 70% průměru Evropské unie. Vy tu tabulku Eurostatu spochybňujete, že přeci jenom náklady na zdravotní a sociální pojištění jsou vysoké, pane předsedo. Jsou důležité jednotkové náklady práce. To je naprosto ukazatel té konkurenceschopnosti. A tady je to jasné. A to se týká mzdových nákladů práce v euro na hodinu, tak tady ke to malinký je Česká republika a tady ke je Irsko, které je, bych řekl, ke konci té Evropské unie a jinak samozřejmě ty země Evropská unie, Francie, Velká Británie,
Spolková republika Německo násobně vyšší. Rozumím, byste dál nesnižoval. Ne, protože také je potřeba, aby stát zajistil platbu do systému zdravotního pojištění za důchodce, za děti, za ženy na mateřské dovolené a je potřeba tu daňovou kvótu držet. A to si myslím, že je reálné a snižovat, když tak zejména fyzickým osobám zaměstnanců, protože tam v minulosti došlo k tomu, že studenou progresí se tam zatížení mírně zvýšilo a naše návrh jdou k tomu, aby došlo k daňovému narovnání, to znamená, aby nebyly daně upravovány výhodně jenom pro investory a pro příjmově nejsilnější skupiny, ale také pro zaměstnance a rodiny s dětmi. Končíme, to jsou naše návrhy. To, bohužel takhle to není. Takhle to máme připravený a také doufám, že to projde. Vám, divákům, děkuji za to, že jste se dívali. Těším se opět příští neděli u otázek, u ostrých názorových střetů v České televizi. Hezký zbytek neděle.